Ahoj, já jsem Steak, vítám vás u tohohle z toho prvního, a už jsem se kopnul do paty, prvního vlogu, který pro vás teďka budu točit. Každopádně teď bych vám jenom tak narychlo představil, o čem to vlastně všechno bude. Každý týden budu prostě točit vlogy, jde spíš o to, aby se tak jako viděli, jaký budu mít týden, a zároveň mě to donutí dělat něco akčnějšího ve svém životě. Takže je to dobrý jak pro mě, tak i pro vás. Plánuju to točit minimálně do konce prázdnin, ale pokud se to lidem bude líbit, tak v tom budu i nadále pokračovat. Nevím, jestli budu točit teda úplně každý den, ale já myslím, že to je fuk. Budu se snažit, aby tyhle ty vlogy fakt byly dobrý, aby se vám líbily. A potom vám, dámy a pánové, ukážu, co se skrývá v tomto balíčku. U kamaráda jsem viděl takovou zajímavou věc. Já už jsem to teda viděl v nějakých reklamách, ale nějak jsem to neřešil. A je to takový speciální náramek, který je evidentně v několika krabicích. Taky vás občas sere ten messenger, jak tam furt někdo něco píše. Tak jo, zapomněl jsem říct, že ty vlogy budu točit od soboty do pátku, abych je pak hnedka v sobotu vydal. Já tam musím ten zvuk vypnout, tyjo. Takže vlastně dneska začínám v pondělí, takže tenhle ten vlog, na který právě koukáte, je zkrácený. Ale hnedka zítra, vlastně dneska, co to vychází, tak jedu na návštěvu k babičce a příští vlog bude určitě akčnější než tenhle ten první. Teda, já nevím, jak je akční ten první, když je dneska pro mě pondělí, ale uvidíme. No, tady to máme. Je to vlastně takovýhle náramek, do kterého zasunete, jak se tam zasouvat, jo. Takže pane, je to těžko, ale víte, co myslím. Tohle to zasunete do toho náramku a on vám pak úplně všechno měří. Nebo by aspoň měl. To znamená tep, kroky, spálení kalorie a je tam. Každopádně já ho teďka půjdu asi nabít. Mě to nezaostřuje. To zaostří časem, ono to má pomalý zaostřování. Já jdu vyzvenout Vambiho, protože s ním budeme stírat další losy. Dneska jsem je koupil, zároveň dneska pošlu peníze na ty charity, které jste mi napsali dolů do komentářů. Tak už ho tady máme, frajera. Co nám povíš, Vambi? Zdravím všechny do videa. Všechny čičiny 18+, víš? Těšíš se dneska na natáčení stírání losů? Ne, protože zase hovno vyhrajem. Určitě ne, vole. Naším štěstím. Cítím, že dneska tam bude hodně. A ne, jak poznáte, vysokoškolský koleje. Všude samý lahváče. Mají tady fakt strašně moc. Ty vole. Tak jo, zdarec lidi. Tady je vám byl random vlog. Ano. U Steaka, ale on má hemeroidy, jak my ho natáčet nebudem. A tady máme našeho milovaného Cheers. Marka. Vyndej to Marka. Cože? Nic. Mám takový úlet. Ne, právě jsme u mě doma, koukáme se na hokej, hrajeme Česko, Švédsko. Vy co koukáte na tenhle vlog, tak už víte, jak to bylo. Každopádně my teďka máme konec druhé třetiny a vedeme 3-2, takže super. A jako jsme se vsadili, kdo byl jakoby nejblíž výsledku, a zatím vyhrávám, takže to je parádní, buďte s ním bohatý. Takže já taky. A Marka se přišla podívat, ona se doteď učila, no. To seš hrozně. To se říká. Ale jak teplý sup, pojď se doma, tak máš podnej prdílek. Čekaj, zaujím mi pouzu, ty vole, máš stažený, vole. Radši, já se mu nedivím, co to mám jako dát? Už jsem se hodně snažit. Moj penis! To bych musel mít pěknou štítku. Každopádně po zítří doufám, že už konečně budeme grilovat. Mám na to připravený grill, je trochu vyčistěný. Ještě musím koupit plyn a bude to top. A budeme plánovat určitě další super challenge. Já jsem to docela blbě střebával. To střebává doteď už 14 dní. Hlavně na hajzlu, pro ty, co ještě nebylo 18. Stírali jsme losy s vámi, dělali jsme druhý díl. Jsou tam nějaký výherní? Nějaký, samozřejmě ne. Na to se můžete těšit někdy příští týden nebo za 14 dní. Uvidíme, jak mi teďka budou vycházet videa. Hele, jaký jsem krásný zahradník. To je co? To je bonsai? No. Tohle? To je limetkovník, vole. Co jsem si udělal, ty vole? Nezalejval jsem ho. To je pro tebe dárek. Ty vole, ty to neměl. Limetkovník je nějaký druh kaktusu. Ne, to neházej. Tak pro video. Vole. Když se rozbil živý, vole. Tohle jsou nový sedačky generace X. Jako desáté, jo, kdyby to nevěděli jste. Takže to takhle můžete prodloužit a takhle. Kdybyste nevěděli, děti, jak se zametá, tak asi takhle. Takhle zametají youtubeři. Steak neumí držet ani koště. Teď ho držím normálně, vole. Na to šlopatku, protože to všechno smete do prdele. Steak smeták, fakci. Štětka.
Nechci si založit vlastní kanál? Chcete, abych si založil anál? Víte, jako anál, jako to není jako anál jako zadek, ale anál je jako knížka, že jo, jako neskutečný anál. To je prostě neskutečně dobrá knížka. Ne fakt, jakoby starý Řekové prostě měli anály. No měli, no, a pořádně hnědý, vole. Měli anály a hlavně měli velký, fakt velký anály. Kámo, už prostě začala třetí třetina hokeje. Domluv o těch análech a jdem se koukat. Dobrý, tak měli prostě neskutečný anály, což znamenalo, že měli velký bichle. A víte, co jsou bichle? To až příště. 5, 4, 3, 2, 1. Ahoj, tak je ráno, já jsem si řekl, že konečně zkusím ten můj náramek nějak nainstalovat do telefonu, jenže nastal takový menší problém. Jak vidíte, návod je jaksi v čínštině, takže mu absolutně nerozumím. Ale to mě samozřejmě neodradí, našel jsem si nějakou aplikaci, právě v tuhle chvíli jsem si založil účet. Jinak dneska ráno jsem ve soutě babičku, tak jsem mi zkoušel pouštět EDMko, to je Electro Dance Music. Docela si to líbilo, občas si i pokejval hlavou, já vím, není to žádný šlágr, konečně mi totiž funguje v autě rádio. Chcete vidět Martinu po ránu? Martě to určitě nechce, abyste ji viděli po ránu. Ok, já tě nebudu dál trápit. Tak e-mail mi nakonec nepřišel, musel jsem stáhnout nějakou jinou aplikaci. Save to my band. Ono se to pravděpodobně teďka poslal sem, teda doufám. Furt tam něco nefunguje a nevím, co to je, hrozně to štve, protože už jsem to chtěl mít skeku. Tak už to funguje? Ani hovno. Si fakt budu muset od někoho zjistit, kdo už to má a kdo to umí. Konečně se mi ten náramek podařil zprovoznit. Akorát jsem si nestáhnul teda originální aplikaci, protože to mi fakt nefungovala. A musel jsem si stáhnout nějakou, nechci říct fejkovou, ale prostě neoriginální. Mám tam zatím nachozených 832 kroků, ušel jsem 620 metrů a spálil 47 kalorií. Bohužel jsem si koupil starší verzi náramku, což jsem nevěděl a neměří mi to tep, ale nevadí, mě stačí ty kroky. Doufám, že to měří poctivě, že kdybych náhodou si chtěl udělat nějakou příjemnou chvilku, že mi to tam neukáže, že jsem nachodil dalších 10 kilometrů. Takže přemýšlím, že bych se za chvíli šel ven projít, abych si tam nachodil pár tisíc kroků. Tak zrovna v tuhle tu chvíli mám za sebou zhruba 1500 kroků, takže procházka zatím pohodová. Jsem na cestě půl hodinky, jen tak jsem se tady procházel. Šel jsem se podívat do autosalonu na nějaký autíčka, protože ho mám vedle v baráku. Tak jo, něco tam je docela pěkný a jsem strašně rád, že tady není řepkový pole, protože se mi projevuje už i takhle alergie a slzej mi hrozně oči. Každopádně jsem strašně rád, že je takhle krásný počasí a je to paráda. Fakt, člověk si pročistí hlavu, tak nějak se trošku uvolní, zapřemýšlí si. Martě je teda doma, ta se musí učit, takže jsem šel jen tak sám, obejdu si takhle nějaký okruh a půjdu za chvilku zase domů, ale je to pecka. Vtipně je, že mluvím o řepce, projdu pár metrů a tady takovýhle obrovský pole. Hecní tu alergii trošku, takový můj alergický challenge. Když letíte letadlem, tak to možná vypadá hezky, ale proč to kurva všude sázej? Vždyť je takových, kde spoustu jiných věcí, které by se daly sázet. A třeba i něco normální k jídlu. Jinak nejhorší na vlogování v lese je to, že tam furt chodí lidi. Když jste doma, tak máte takový hrozný klídek, že prostě si zavřete, zapnete kameru a mluvíte. Ale já jakožto strašně stydlivý člověk, tak musím furt koukat, jestli náhodou někdo nejde. A když někdo jde, tak skovám kameru a vytahuji ji opatrně a rozhlížím se. Takže teď jsem asi zhruba 20 metrů od cesty, to je úplně vzadu. Takže tady si můžu snad povídat, jak chci, protože doufám, že mě tady moc lidí jako neslyší. A dneska mám za sebou hodně stříhání. Sestříhal jsem už asi dvě videjka na hlavní kanál, jedno na vedlejší, vlastně teďka tohle se točím. Ještě musím připravit dotykáč, který vyjde pak příští týden a potřeba jsem si prostě takhle pročistit hlavu. Teď se možná půjdu podívat trošku dál, kde jsou takový docela i nový baráky, tak jen jako takový dream building. A mým cílem je pro tuto chvíli udělat 4000 kroků, takže mi ještě 1100 zbývá, než se dostanu domů. A večer možná s kamarádama půjdeme na novýho kapitána Ameriku. Když tak o tom přemýšlím, možná bych si na cestu do lesa mohl koupit nějaký jiný boty než Lacosty za 3 litry, protože nejsou úplně dělený na tenhle ten povrch a asi si je takhle zničím. Tak od doby, když jsem naposled zapnul kameru, uběhla další půl hodinka, to znamená, že teď jsem hodinu na cestě a ukazatel se nezměnil ani o krok, takže buď chodím blbě, nebo se mi to rozbilo. Takže teď nevím upřímně, jestli už jsem těch 4000 kroků udělal, nebo ne. Já stejně už půjdu domů, protože potřebuji ještě něco točit. Jedna cesta, druhá cesta,
třetí cesta, čtvrtá cesta. Kam pak se vydáme? Jinak, pokud i vychodíte na procházky, určitě se koukněte, jestli náhodou nemáte nějaký klíště, protože každý rok jich je čím dál tím víc a víc a taky jich je čím dál tím víc a víc nakažených, takže ať náhodou pak nejste nemocný, já se doma taky prohlídnu. Nakonec jsem teda ušel skoro 5000 kroků, takže docela pěkný nadplán. Tak jsme právě přijeli z kina z Kapitána Ameriky, jak vidíte, půl jedný. Ten film je strašně dlouhý, ale je strašně super, takže všem vřele doporučujem. Hrozně se mi tam líbil ten Spider-Man, ten byl prostě top. I ty souboje, já vám tady nebudu říkat, o čem to bylo, ale pokud se na tom nebyli, fakt tenhle ten filmek doporučuju. Máme středu dopoledne, já právě v tuhle chvíli akorát přetahuji nějaký soubory ze zrcadlovky, protože jsem točil dotykáč. Nějak jsem se k tomu už fakt musel dokopat, jelikož zase jsem samozřejmě hledal spoustu jiných věcí, abych se tomu vyhnul, i když nevím proč, protože mě to baví. Takhle to vlastně vypadá, když ho natáčím. Tady vždycky je kamera, takhle mám dva softboxy, které jsou namířený právě na ten gauč s těma polštářema, jak ho znáte. Dneska jsem točil aplikaci od Caseyho Neistata, možná znáte toho youtubera, je to takový světový vloger, hodně českých youtuberů se snaží napodobit ten jeho styl, zároveň právě je to tvůrce jedný super apky, takový sociální sítě, ale to všechno se dozvíte příští týden. A mě vlastně teďka v tuhle chvíli čeká to, že za nějakých 20 minut pojedu s babičkou k doktorovi a mamka pak chce hodit na nákup, takže nějak přisvětlím takhle. Takže pak s ní pojedu ještě na nákup a odpoledne budu mít takovou, dá se říct, narozeninovou první grilovačku, protože jsem minulý týden měl narozky. Ale nějak jsem to neslavil, jelikož na to nebyl čas, ale dneska přijde pár kamarádů, tak vám z toho třeba taky něco natočím. Tak máme skoro 6 hodin, všechno jsem snad stihnul, teď jsem vlastně hodinu jenom uklízel a připravoval to, takže takhle nějak to tady vypadá, musel jsem sem dát pohovku z ložnice, protože přijde asi 9 nebo 10 lidí, pak jsou tady takový dva bobíky, který jsem koupil v Asku, ty jsou naprosto libový a taky se nám to vyjde. Tady zase jsem uklidil, dokonce jsem uklidil úplně celý balkon, takže tady je připravený nějaký sezení. A tady máme zlatý hřeb odpoledne, to je grill, ještě ho teda budu muset napojit na tu bombu. A tady už to mám taky vlastně uklizený, mám tady připravenou nějakou kolu, mám tady připravený nějaký chipsy, ne teda samozřejmě pro mě, ale pro návštěvu. Dokonce jsem se zazásobil a koupil jsem i nějaký pívka, protože mám narozky, tak aspoň trošku něco, abych zval, že jo. No já jdu teďka ještě narychle umýt koupelnu, se na to stihnu, než přijdou. Kdybych nevlogoval, tak možná jo, že jo. Pat a mat v akci, ty vole. Tak co vám vy? Jak ti to jde? Je to utažený, vole. Ne, takhle povoluješ to. Chceme žít, vole. Vám by se snaží povolit nějaký ventil, aby jsme mohli začít grilovat, aby jsme tam pustili plyn do mého plynového grilu. Ty vole, ty klikuješ, teď cvičíš na benchi, zvedáš 60 kg na benchi a ne, tohle nepovolíš, jo? No zubama to udělej. Tohle ano. Já to zkusím, hele, takhle si uděláš žízeň, pak to pivo půjde samo, ty vole. Tady máme první grilování. Kámo, bacha na výbuch. Snad je to všechno utažený. Otvírám plyn, jo? Dobrý. Ty vole. A, hoří. Vidíte ten oheň? To je fire. Tak, konečně se nám to povedlo. A můžeme začít. Tak co vám vy, jak ti to jde? Ty vole, všechno grilu. A vypadá to naprosto libově, letošní první grilovačka. A mám hlad jak svíňa. Už se těším, jak si něco dám. Tak honím to tady pěkně, to maso. Tak ty seš profik v honění, že jo? Spíš mi tam nahoň to kuřecí už. Zatím pohodka, běžej si ústavy, lidi jedí. Já jsem dostal, jelikož je to jakoby narozeninová party, tak jsem dostal dvě lahve vína a dostal jsem od kluku poukaz. Majitel tohoto poukazu má nárok na trenérské služby pod vedením Máry a Vambiho. V případě zájmu kontaktujte Máru nebo Vambiho. Po případě na Messenger PS máš dobrý břišák. Přesně, přesně. A ještě jsem od všech dohromady dostal 12-letou tu lamorku whisky, takže to je úplně bomba, dneska si asi dáme. To je pohodička. Úplně top, takhle prostě. Prostě ve středu večer, mít tady prostě 10 dobrých kamarádů. Pivínko, grilovačku, takhle při západu Polky. Slunce. A víte, kdo tady s náma je? Jessica Alba. Je tady s náma Jessica Alba. A víte, co znamená? A bude to velká kalba. Příští týden dáme nějaký challenge, protože ve čtvrtek jste mohli vidět tu pizzu challenge a už plánujeme další takovýhle velký challenge. Zase sežerem kilo, kdo ví čeho, 2 kila, kdo ví čeho, tak. Právě v tuhle chvíli žavíme uhlíky, protože jsme se rozhodli. Kokosový dokonce, jo. Tak jsme se rozhodli, že budeme jakoby pálit vodnici, nebo pálit, to je blbý slovo, jak se tomu říká. Inhalovat. Bavkat. Že budeme bavkat vodnici. Jaký tady máme tabák? Tabák, máme tu karibský sen, pak tu máme steklého psa, což je jahoda chili a nakonec kajpirinu a minerální kameny kajpirinu. A to jsou nějaký ale fakt hodně kvalitní tabáky, co?
To jsou po domácku chystaný tabáky. Když si člověk koupí 20 gramů suchého tabáku zvlášť a zvlášť tu melasu, jakoby tu příchuť, a dám se sami doma to smíchá a naloží. To však ale teďka uvidíte. To je takový pohodový večer s kamarádama. Včera byla ta party, já teda osobně nevím, kolik z toho vám dám do toho vlogu, protože některé záběry fakt jako stojí za to a možná bych je tam ani dávat neměl. Každopádně byli jsme na nákupu a kluci zase přišli, protože za chvilku bude hokej Česko-Dánsko. Je to Česko-Dánsko nebo Česko-Norsko? Česko-Norsko, ne? Česko-Norsko, bude hokej, tak budeme zase fanit. Máme za play grill, už se tam dělá masíko a klobáska. Marta tady teďka připravuje zeleninku, viď? Počkej, to není zelenina. What the fuck? Takhle tady píšou, že to je nějaký salát. Salát, jo. A jen tak pro srandu jsem koupil 10 losů za 10 korun, fakt hrozně levný, tak se tady pak vylštíme a uvidíme, jestli něco vyhrajeme. Já jsem strašně unavený po včerejšku, vůbec něco plácám. Ale vy aspoň vidíte takový můj normální život, no. Já furt mám tu kameru v té ruce. Všude. Všude. Ostatní videa mám na RedTube. Tak se třeba jsem ty losy, výherní byly 2, nevýherní bylo 8. Aha, v jednom byla 10 korun a ve druhém 20, takže to bylo spíš jen tak pro prdel. Bambi už skoro usnul, teď jsme se najedli, koukáme na Simpsonovi a vlastně za hodinu začíná hokej, takže už se na to těšíme. Máme na to vždycky kliku, vždycky když řeknu, že se koukáme na hokej a natáčíme, tak to dopadne úplně famózně, pokud se ten hokej viděli, že Norsko jsme prostě znásilnili 7-0 úplně nevídaným stylem, což je naprosto top. Párkrát jsme si teda mohli zařadit, že je gol. My už teda negrillujeme s Lombim, už grillujou další. Udělali jsme jí tam místo. Máme tam ještě zeleninu, takže si dáme zeleninu. A konečně mi to přišlo. Mám ho tady. Veslovací trenér. Takže se můžeme jít podívat, co vlastně skrývá tahle krabice. To je fakt a má dvě fakt. No. Myslíš, že to bude sestavený? Je určitě. Vypadá to tak. No. Já jsem teda myslel, že to budou nějaký tři kusy, ale vám to vypadá, že... Ty vole, to je dobrý lego, to bylo to. To jo, no. To vypadá jak stíkejí, ty vole. Potom je z tohle kromě veslovacího trenéru bude postavit ty letadlo, ty vole. Návod. Jo. Ten asi budeme potřebovat. V tomhle případě asi možná to asi nevím. Tyhle kolik má stránek. Tyhle, to je těžký. Konečně můžou začít tréninky. A Doria na olympiádu kam jako veslař. Kamarádi odešli a máme to sestavený. Takhle nějak to vypadá složený. Bude to mít pravděpodobně takhle v rohu obýváku, aby si to pak každý ráno mohl vytáhnout, zacvičit si, aniž bych musel zbudit Marťu, která třeba bude ještě spát. Nevím jak vy, ale já vždycky, když něco sestavím, tak mi pak zbyde spousta různých věcí. Takže sice jsme to postavili a ještě jednou, a teď mi to úplně upadlo. Ještě jednou bych chtěl poděkovat vám, Bimu a Márovi, za to, že mi s tím takhle krásně pomohli. Díky moc, kluci. Zbylo spoustu věcí, takže doufám, že se to nerozsype a že to bude všechno v pohodě držet. No. Teďka začnou pravý tréninky. To je další věc. Koukal jsem na komentáře k té pizza challenge, jak jsme měli tu dvojitou pizzu, jestli jste viděli. Protože tam je hodně lidí do komentářů psalo, stejku neříká si náhodou, že hubneš. Taky že jo, taky že jsme tu pizzu točili asi před 14 nebo 3 týdnama. Takže to nebylo video, které jsme natočili včera, ale bylo to video, který jsem natočil ještě někdy ke konci dubna, jo? Takže v pohodě. No a Martě, až se doučí, tak se asi podíváme na nějaký filmek. 11:15 pátek, já jsem právě přijel z celého dopoledního natáčení, protože Mambi má něco na angličtinu, tak jsem se mu nabít. A teď vlastně to půjdu stříhat a s největší pravděpodobností rovnou půjdu stříhat i tenhle ten vlog. Potom pojedu s mamkou na nákup, protože zítra jedem za babičkou do Krkonoš, budu tam mít i svůj první soukromý sraz youtuberský, takže vás na něj zvu. Pokud se na to díváte a jste z okolí Černého dolu nebo Jánských lázní, tak v 1 hodinu v neděli u Šťastných v Černém dole vedle školy. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo, byl to takovej můj úplně první týdenní vlog, je to docela hodně velký projekt, asi největší projekt hnedka s dotykáčem, do kterého jsem se kdy v životě pustil, takže doufám, že mi vydrží, že se vám bude líbit, že vás bude bavit a že bude bavit i mě ho natáčet a že hlavně bude co natáčet, ale já myslím, že se něco vždycky najde. Zároveň v každém závěru týdenního vlogu bych chtěl doporučit jednoho třeba mýho kamaráda nebo člověka, který ho sleduju a který je třeba začínající youtuber a zdá se jeho videa hodně dobrý, tak tentokrát to je Patrik Horna z kanálu Freakout, který si konečně založil vlastní kanál a doufám, že tam bude točit kvalitní tvorbu. Takže já ti tímhle s tím zdravím, Patriku, určitě se na něj mrknete, jak v popisku, tak v informacích a třeba spolu v budoucnu natočíme nějaký společný videjko. Mějte se krásně a ahoj!